was always inclined to make history, but I never really had the time. Spent my life living dangerously, never worried how I'm getting by. I'm out here working, trying to do what I can. I'm out here sweating, dripping blood from my hands, doing what I'm good at. Dneska bych to hodnotila jako super, ráno jsem měli trošku obavu z počasí, ale dnešní den byl opravdu parádní. Strávili jsme tady celý odpoledne a bylo to fajn. Zatím dobré, tady pro děti dost vyžití, takže dobré. Nečekal jsem, že to bude tady tak velké, tolik stánků na jídlo, na pití, je to úplně super. Hodně se mi líbí virtuální realita. Pík takový točící. Když jsem si dělala náramek. Ty skákací hrady taky. Vnučka si vyrobila masku, náramek a teď jdem za klaunama jdeme.